Ahoj a vítejte u dalšího dílu archivních případů. Dnes se zaměříme na případ z 20. let. Ruth Brown se narodila 27. března 1895 na Manhattanu v New Yorku a pocházela z dělnické třídy. V asi 15 letech odešla ze školy a začala pracovat v telefonní společnosti. Později začala podnikat a po večerech a nocích nabízela kurzy těsnopisu. A za nedlouho dostala práci na pozici těsnopisce pro módní časopis Cosmopolitan. Ruth byla svým okolím popsána jako velmi pracovitá žena, která nechtěla v budoucnu živořit jako její rodiče. Když byla jeden den Ruth v práci v telefonní společnosti, omylem vytočila špatné číslo a dovolala se muže jménem Albert Snyder. Zrovna v tuto dobu byl Albert ve velmi špatném psychickém rozpoložení, jelikož žena, se kterou byl deset let, zemřela na zápal plic těsně před jejich svatbou. Albert byl vystresovaný a tak ho rozzuřilo, že mu Ruth omylem zavolala. Omluvila se mu, Albert se také omluvil za své chování a začali se spolu bavit. Druhý den mu Ruth zavolala znovu a domluvili se na setkání. Albert Snyder pracoval jako umělecký ředitel pro jeden vodácký časopis a později Ruth zařídil práci sekretářky. Mezi dím spolu chodili a v roce 1915 se vzali. Mezi Ruth a Albertem byl 12-letý rozdíl, Ruth bylo 20 let a Albertovi 32, ale v té době to nebylo nic moc zvláštního. Jejich manželství bylo již od začátku velmi komplikované a to hlavně proto, že se neustále hádali. V roce 1917 ale Ruth otěhotněla, což pro oba bylo překvapení. Ani jeden z nich dítě nečekali a možná ani nechtěli, teda hlavně Albert ne. Ruth ale byla i tak z těhotenství nadšená, Albert z začátku nadšený tolik nebyl, hlavně proto, že nikdy nechtěl mít děti. Postupem těhotenství Ruth se s tím ale smířil, ale musel se narodit chlapec. 15. listopadu 1917 se narodila jejich dcera Loren. Albert byl zklamaný a nemoc nadšený, ale i tak měl své dítě rád. Po narození Loren se přestěhovali z Brooklynu do Bronxu a když Albert začal vydělávat více peněz, přestěhovali se do domu v Queens Village na Long Islandu, Ruth byla údajně v manželství velmi nespokojená, i když měla všechno, na co si pomyslela. Cítila se velmi opuštěná. V roce 1923 zemřel otec Ruth a její matka se rozhodla, že se nastěhuje ke své dceři domů. Cítila, nebo spíš věděla, že vztah Ruth a Alberta dopadne špatně a často svou dceru prosila, ať se s ním rozvede. Ruth ale rozvod nechtěla a veškeré rady své matky odmítala a tak se rozhodla pro jinou cestu. Začala Alberta podvádět. Měla několik aférek s mnoha muži a poté potkala Henryho Jada Greya. Henry Judd Grey, kterého spíš všichni znali pod Judd, se narodil 8. července 1892 také v New Yorku a živil se prodáváním korzetů. Ruth byla z Henryho naprosto unešená a veškerá zamilovanost, která vyprchala v jejím manželství, se najednou vrátila zpátky. Jak Henry, tak i Ruth měli oba dítě a několik aférek za zády jejich partnerů a dá se říct, že se vlastně dali dohromady právě díky nenávisti vůči jejich partnerům. Nejdřív se Ruth a Henry scházeli v různých hotelech na Manhattanu a později si ho začala brát domů, když byl její manžel pryč. Postupem jejich vztahu, asi po dvou letech, se začaly bavit o zavraždění Alberta kvůli jeho pojistce. Ruth se dokonce Henrymu přiznala, že se již už několikrát Alberta pokusila zabít. Například se pokusila o únik plynu v pokoji, ve kterém Albert spal, zavřela ho v garáži, když ještě jel motor auta a údajně mu dala jet na kresy do kafe, což mu způsobilo zažívací problémy a nic horšího. Ruth dokonce přesvědčila pojišťovací agenturu, aby Albertovi zvýšili životní pojistku na 48 tisíc dolarů. Což je v dnešních dolarech 640 930 dolarů. V přepočtu je to asi 13 332 498 korun nebo 524 345 eur. Zaměstnanec této pojišťovny byl později odsouzen za padělání. 19. března 1927 Albert, Ruth a jejich dcera Loren šli na oslavu. Ještě před oslavou Ruth řekla Henrymu, že se Albert tu noc vrátí domů v silně opilém stavu. Albert se vrátil tu noc společně s manželkou a cerou asi kolem dvou hodin ráno. Byl opravdu opilý a hned po návratu šel spát. Ruth mezi tím dala svou ceru také spát a poté šla do další ložnice, kde se Henry celou dobu schovával. Po nějaké době se Ruth a Henry vydali do hlavní ložnice, kde Albert spal. Henry ho udeřil do hlavy olověným závažím, ale pro zabití to nebylo dost. A tak Ruth zakryla Albertovi ústa a nos kapesníkem napuštěným chloroformem, i když byl už dávno v bezvědomí. Nakonec se rozhodli, že vraždu dokončí uškrcením Alberta drátem. Pak se Ruth a Henry rozhodli, že bude nejlepší, když místo činu naaranžují tak, aby to vypadalo jako vloupání. Henry vzal nějaké věci, Převrátil šperkovnici a pak svázal Ruth, aby to vypadalo, že ji zloději svázali. Poté Henry odešel z domu. Po pár hodinách začala Ruth bušit na zdi a její dcera Loren přiběhla do ložnice, kde viděla zavražděného otce a svázanou matku. Ruth ji poslala zavolat sousedům pro pomoc. Soused samozřejmě hned běžel k Ruth domu, kde mu popsal celou situaci, že se do domu vloupali dva muži, pravděpodobně Italové. Zavraždili Alberta a ji něčím udeřili do hlavy a poté ji svázali. Soused okamžitě zavolal policii. Vražda Alberta Snydera byla tématem všech novin ve městě. Policie se při vyšetřování zajímala nejdříve o nepřátele Alberta a našli osobu, se kterou se na oslavě před vraždou pohádal. Osoba ale měla alibi a tak nemohli zatím nikoho zatknout. Při prohledávání domu policie našla brož a nebo špendlík s monogramem JG, což byly iniciály první snoubenky Alberta a zároveň i iniciály Milance Ruth, Henryho, který byl známý i pod Judd Gray. Policie se rozhodla podívat se do adresáře Ruth, kde našli jméno Henryho a hned se na něho začali ptát. Ruth se ale prořekla a bez rozmyslu se zeptala, on se přiznal, Tohle vedlo k zatčení Henryho Jada Greje v jednom z New Yorkských hotelů. Ruth a Henry se k plánování vraždy přiznali, ale vinu házeli jeden na druhého. Henry Judd Gray byl za vraždu Alberta Snydera zatčen jako první a poté byla zatčena i Ruth. Při výslechu na sebe házeli vinu několik hodin, ale jejich verze a teorie nedávaly smysl a lišily se od sebe až moc. Ruth tvrdila, že ji Henry svedl a donutil ji naplánovat vraždu, a Henry zase říkal, že ho Ruth manipulovala. Veřejnost si na oba dva udělala vlastní názor, hlavně díky novinám. Lidé viděli Ruth jako zlou a krutou ženu, zatímco pro ně byl Henry hodný muž a manžel, který byl pod vlivem Ruth a fakt, že svou ženu podváděl, ignorovali. Ruth skončila ve vězení Sing Sing a odmítala návštěvy od své dcery Lorén. Když byl jednu dobu Theodore Roosevelt guvernérem New Yorku, Ruth ho prosila o milost, ale Roosevelt jí odpověděl, že si žena zaslouží stejný trest jako muž. 12. ledna 1928 se Ruth Brown stala první ženou popravenou ve vězení Sing Sing od roku 1899. Její poprava na elektrickém křesle trvala asi dvě minuty a chvíli poté byl popraven i Henry. U popravy Ruth byl i žurnalista Thomas Howard, který měl u kotníku připevněný fotoaparát. Právě tento žurnalista vyfotil Ruth při popravě a fotka se objevila na předních stranách novin New York Daily News. Loren byla po smrti své matky svěřena do péče matky Ruth. Během pobytu ve vězení Ruth napsala dopis Loren, který si měla otevřít, až bude starší. Navíc si prý Loren uvědomila, že se její rodiče nikdy nevrátí, až když jí bylo 10 let a myslím si, že největší obětí v tomto případu je právě Loren. Obsah dopisu? Nebo jestli dopis Loren vůbec otevřela, bohužel není známo. Tento případ byl i inspirací pro komiksové tvůrce, jelikož podle tohoto případu byl napsán komiks Pojistka smrti, vydaný v roce 1943, a také film se stejným názvem, vydaný v roce 1944.